Hele, podívejte se. Je, hele. Šalom. Zdravíme vás z Majzlovy synagogy v Praze, kterou roku 1592 založil primas pražského židovského města Mordechaj Majzl. Ale ta už tady nestojí, ta schořela při požáru geta roku 1689. Potom ji ale znovu postavili a sloužila pražské židovské obci znovu od roku 1893. V současnosti se v ní nachází poutavá výstava o historii židovství u nás. A taky tu bývají koncerty. Ale my jsme sem teď přišli proto, že hledáme nějakou synagogu, kde bychom oslavili náš oblíbený zimní svátek. Přesně, Vido. My si totiž myslíme, že kdyby se náhodou někdo z vás, dětí, zeptal, který svátek mají nejraději, tak by určitě zavolali... Chanuka! My jsme si to mysleli. A proč? Protože se slaví 8 dní a každý den dostaneme dárek. A protože si zpíváme chanukové písničky. A protože se zpíváme chanukové písně. No právě. A protože zapalujeme svíčky. Ano, každý den jednu svíčku a až 8. den chanukový svícen zazáří v celé své kráse. Jaký zvláštní příběh připomíná tento svátek? Před mnoha a mnoha staletími chtěl mocný vládce Sýrie, Antiochos Epifanes, přinutit Židy, aby se zřekli své víry. Obsadil jejich zemi a nařídil, že se Židé nesmí modlit ke svému Bohu a slavit židovské svátky. Dokonce i jeruzalémský chrám byl potupně zpustošen. Tehdy vystoupil muž Matyáš Makabejský a spolu se svými 5 syny vyzval Židy, aby se nepříteli postavili na odpor. Nejstarší Matyášův syn Juda vedl povstání a pustil se s ostatními do boje se silnějším nepřítelem. A jak to dopadlo? Kdo to ví? Já. Židé? Židé vyhnali vojáky ze své země. Jo, je to tak?
vydal své nařízení proti Židům, Makabejští zvítězili, osvobodili zemi a vyčistili jeruzalémský chrám od model, které v něm Antiochos zanechal. Zbývalo už jen zapálit velký chrámový svícen a k tomu potřebovali zvláštní olivový olej. Ty to víš? Jo, já vím. Našli jenom jednu konvičku, která by jim vystačila na jeden den. Potřebovali ale 8 dnů na výrobu oleje. A ta malá konvička teda, ono to nakonec hořelo? No přečti. Ukáž. Hele, tady. Ano, tady to je, podívej. Stal se zázrak. Světla napájená olejem z jedné malé konvičky hořela celých 8 dnů. Po dobu, než kněží stačili připravit nový olej pro chrámový svíce. A to je ten důvod, proč se tento svátek slaví 8 dnů. No ale to je také důvod, proč se tento svátek nazývá svátkem světa. Jo, ale počkejte, my jsme ještě zapomněli na jeden svátek. No právě, správně. My jsme totiž zapomněli ještě na jeden důležitý zvyk, který se váží k tomuto svátku. Jaké? A to je? Hrajeme si zdrejbek! Zdrejbek! Tak jdeme na to, pojďte! No, jdeme si hrát zdrejbek! Lustiger, fröhlicher, nicht ohne Kaseine. Alle Nacht im Drehleich spielen wir. Frische, heiße Latke sessen wir. Geschwinder sind Kinder, die Chaneke lichtele vor. Lass mir alle singen, lass mir alle springen und lass mir alle tanzen im Chor. Lass mir alle singen, lass mir alle springen. Synagoga je největší v Evropě. Tahle? Ne, našli bychom ji v Maďarsku, v Budapešti. Ale která je druhá největší v Evropě? Tahle? Ne, ale máme ji od sebe nedaleko. Je v Plzni. Tak to by jsem ráda viděla. Já taky. No tak pojďme do Plzně. Jo. Tam je dokonce i židovská obec, tak si s nimi můžeme oslavit letošní svátek Chanuka, co říkáte? Jedeme? Jo. A ty tu na nás počkej, za chvíli jsme zpátky. Jedeme! Šalom! Šalom! A nezmrzněte mi tam! Kde to jsme? No kde? Přece v Plzni. Chtěli jste vidět velkou synagogu, tak tady ji máte. Právě jsme před ní. Ta je velká. No také je největší synagogou v Česku. A myslím, že tady napravo už vykukujou ty dvě velké věže, 45 metrů vysoké. Jestli pak víte, kolik lidí by se vešlo do téhle synagogy? 250. No to přidej. 2000. To už jsi blízko. 2500. A ty jsi vyhrál. 2500 lidí. A podíváme se dovnitř. No, dveře jsou otevřené, tak pojďme. Jdeme.
Bohužel se plzeňští židé dlouho neradovali ze své synagogy. V roce 1942 byli třemi transporty deportováni do Terezína. Synagoga se zachovala, možná i díky své poloze mezi dvěma domy, a také za války zde byl sklad zabaveného židovského majetku a později se tušily uniformy pro německé vojáky. A teď už je synagogou? Teď už je zase synagogou a zase slouží svému původnímu účelu. Ale taky jsou tu často koncerty nebo se pořádají výstavy a jiné kulturní pořady tu bývají. Tak co? A tady si zapálíme svícem? A víš, že ne. My se vydáme do té staré synagogy, tam už možná na nás čekají zdejší členové obce. Tak tady dáme ještě kalíšek. A tam budeme slavit Chanuku? No asi ano, zeptáme se jich, jo? Tak pojďte. Nebo počkejte, když už jsme v té krásné synagoze, tak si tu rovnou něco zaspíváme. Tak kterou si dáme? Chanukovou? Jo. Tak Chanukovou. Jdeme na to. Zapálit ten svíčen, ne? Tak jo, jdeme na to.
byste nám ještě řekli o téhle staré synagoze? Třeba kdy byla postavena? Byla postavena roku 1857 až 1859. Aha, takže 57 pravděpodobně položen základní kámen. A když asi postavili tu velkou synagogu, tak tahle už nebyla tolik využívána a pomalu chátrala. Ale teď už je zase hezká. No to je. Také byla zařazena tato synagoga do toho projektu 10 hvězd, takže kolem let 2010 a 2014 byla krásně opravena. A myslím, že to je jediná z těch 10, která už je zase v akci. A pořád se tu konají bohoslužby? No, ješají. A co ještě? A slaví se tady ještě svátky? No, ještě znovu se tu slaví svátky. Dlouho tu asi nebyly, ale... Teď už to je lepší. Co myslím, že se nedochovalo, je ta pomocná synagoga, která stála vedle. Pomocná synagoga byla postavena 20 let později po této synagoze a po navrácení židovské obci se zřítila. Takže teď už jsou tam jenom obvodové zdi, ale myslím, že tam teď máte ten památník. Vzniknul tam památník, zahrada vzpomínek, kde je na kamenech napsaný, kde jsou napsaný jména všech židů, kteří odešli z Plzně a už se nevrátili. Takže to je takový památník obětem holokaustu. No a tak tam půjdeme? Půjdeme jim tam taky zapalit? Tady je napsáno holokaust. No vidíš, no, tak tady bude asi o tom výstava. A my bychom mohli si na ně zavzpomínat a jít jim tam třeba něco zaspívat a dát jim tam nějaký dárek nebo zapálit svíčku. Tak půjdeme? Tak jo. Tak jdem. Klubíčko snů tak tiše svá vlákna odvíjí a srdce člunek kalcovský pomalou tenkou střádá nic. Chtěl pavouček vlákno zachytit, ale klesl a nenašel už cestu zpět. Plá světelek zář, jedna a dvě, čtyři a sedm a osm jich nakonec plane. Vidím dřevěný svícen z černalí, nadšenou otcovu dlaň. Chanuka, sobota, vítězství sen. Jemná je síť chanukového opojení, hedvábná a nádhery plná síť. 25. Kyslev, po 8 dní zapalujeme barevná pamětní světla. 28. Iyar, rozžehuj jsem si světelko v srdce. Ať plane, my stále, bez konce, do nekonečna. Snad budeme jednou rozsvěcet spolu, světla svobody a vítězství. Napsal Pavel Friedman, 1940, Terezín. Z mého okna, kde stojíme, nora, dívám se na sníh, co padá ze zhora a posílám ti svou malou svíci, ten pevný den svátku Chanuka. A všechno je, jak se tvém kalendáři, už trhám další den. A posílám ti svou malou svíci, ten druhý den k svátku Chanuka. Každý zná jméno Jehuda Makabi, nebál se krále, jak statečný on byl. Tak posílám mu svou malou svíci, ten třetí den svátku Chanuka. Dny plynou dále a svíček přibývá, dárky si dáme a teď už nezbývá, než poslat sobě poslední svíci, ten osmý den svátku Chanuka. My už se s vámi asi rozloučíme, budeme muset jet domů, děti už jsou asi zvědavé, jaký chanukový dárek dostanou pod polštář. Ale bylo to tady hezké, hezky jsme si to užili, ne? Jo. Co? Jo. A vy doufám taky? Taky. Doufám, že zase brzy přijedete se na nás podívat. Pro nás to byl krásný zážitek a svátek, protože tolik dětí židovského původu v naší synagoze už dlouho nebylo. Tak to vám někdy přijdeme pomoct. Budeme takže rádi. Chanuka Sameach! Lehitra! A jdeme!
pojďte. Zajtra. Já jdeme domů. Westu werden frischen Winter freilich und gesund. Eure Brüder lachen immer, trinken ein bisschen Wein. Das vertreibt die Meure Scheure, jede Sorg und Pein. Eure Brüder lachen immer, trinken ein bisschen Wein. Das vertreibt die Meure Scheure, jede Sorg und Pein. Do srdce odlesk věčnosti. Bůh činí vše jednoduché a čisté, ale člověk to na své pouti nakonec vždycky nějak zamotá. Zkusme to rozmotat, radovat se z toho, čeho jsme dosáhli v krátkých dnech svého bytí, v čase, který nám byl vyměřen, a činit dobro.